Už jsme tady dlouho v Brew Gameru nezlobili a tak jsem si říkal, že bych měl povolat SCP-096. Prostě to tady pořádně potrolíme, protože dívejte se, jedna holka, druhá holka, třetí, čtvrtá, pátá. Já jsem se připojil asi do holčičího Brew Gameru, ne? Nazdar, kočky! Fakt normálně kamu samá holka. Jo, holčičí Brew Gamer, není Brew Gamer, doufám pro holky. No, každopádně nejprve bych ze sebe teda měl udělat SCPčko a jdeme to trošku pozlobit. Jinak tady dejte like a za 2000 lajků udělám druhý díl. Takže určitě lajkuj. No a taky by mě paní zajímalo. Myslíš, že všichni fanoušci, co sledují tohle video, mají u mě odběr? No já doufám. Napište do komentářů, jestli máte odběr. Já přesně tak. Mua, baby, jdu se převlít. Tak jo, SCPčko je připravený. O, tamhle jdou někam holky, takže bychom je měli pomaličku sledovat. Ale tak jako polehoučko. Oni určitě budou stavit barák, ne? No počkej, kam to jdou? Kámo, to vypadá, že jdou stát do té skryté místnosti, ne? Nejprve tady prozkoumáme obyvatelstvo. Pomalu, hlavně mě nesmí vidět hoši. Tudy. Počkej, vezeme semka, aby mě neviděli. Co tam se kradilaj? No, ona tam normálně vezi děcka v kočáru. A jízdem se podívat někomu do baráku. Jinak hoši, všimli jste si to, že tady je tank. To jsem vůbec nevěděl, že tady můžete dát normálně děcko na ten tank. To jako vozí tady na tanku děcko. Poráda. Wow, tady má někdo dokonce rozestavěný barák. Dobrý, jdeme teda zlobit, to jsem zvědavej. Tak, co tady... Kámo, co to je? Tam nějaká burka jako upíká. Radši bych jí zaneřádil záchod, jo. Pardon. Co to kámo je? Ona tady normálně žije v rozestavěný baráku. Počkej, já se tady taky sednu. Tak co, koti, jak to jde? Ona má nové podobný fejsek marshmallownek. Co? Počkej, ta burka je čiška. No let's go. Počkej, taky napíšeme. Tak, napsal jsem jí taky, ahoj. Sakra, teďka jsem chytil. Nemám moc. Asi peněz. Se jí zeptám, jo, nemáš prachy nebo co? Ne. A sakra, tenhle burka prej nemá prachy. Hele, tak počkej tady, jo. Dobře, hele, budeme muset asi vydělat nějaký prachy pro tady tuhle borku, protože nemůže být letek hnůj. Naproti jsou nějaký barákuse, jak bychom to tam mohli očínout. Jinak, jestli nevíte, co má SCPčko za vozidlo, tak sledujte. Tímhle vozidlem vždycky jezdí SCPčko, jo? Tohle je SCP normálně kára. Hele, jestli ta borka nemá prachy, tak se o to můžeme postarat a docela jednoduše. Koukám, že tu máme nějaký... Oh, tam jsou ty holky. A sakra. Tak jo, pomaličku polehoučku, jo? To vezmeme. Tudy. Momentíček. Ona má odepčeno. Bude vadit paní, když tam vlítnu. Dobrý, jsem tady. Sakra, oni to tady mají pro děcka. Tam je dokonce děcko nějaký malý. Kámo, ona tam normálně tam leží děcko. Dobře. Teď hlavně nepanikařit. Ona nepovně. Hoši, nepovně. Ta vorka nepovně, jak si mě chytit. No tak tohle není dobrý. Jelej, schovej se na záchod. Tak, já, jsme na záchodě. Ona kvůli mě zbourala barák. To se není možný, sakra. A to děcko se rozflákalo. Tak, a už jí kradu děcko. Díky za bibino. Dívej, borka do... Hej, fuck you, tohle děcko je moje. Počkej, hej, kam jdeš, jako. Jípal, jo. Sakra, tohle je moje dítě. Dobrý, nejprve se teda zbavíme tady tohle malýho smrada. Hej, sakra, ona normálně valí za mnou. Dělej, šlápí na to, kámo, unášíme děcka. Tak, rychlost. Kámo, to děcko normálně vyskočilo a osy. No, dobrý, no. Vypadněte odsud, sakra. Počkej, ona znova postavila ten barák. A tohle je to zlobení přesně. Sakra, ona zamčela. Jak to, že jsi sakra zamčela? No tak já radši půjdu tudy, tak. A normálně se tam probukneme, už žádný strach. Tak, mám dvě základní věci. A to je teda výbušnina a ještě spacákos. Dívej se na to. Tam normálně běhá to děcko a ta ženská nás určitě hledá. Jo, dívej, normálně to tam proskoumávaj. Jo, tenhle barák dneska vyloupíme, to je jasný. Nejlepší bude, když skočíme semka. Tak, ona určitě projíždí kamery, že jo? Takže si dávejte bacha. Dobrý, jsme tady, tak. No a první barák hnedka odpálíme. Boom, děkuju pěkně. dělej, kámo, tak. A sakra, ona mě dala ban, do prčí, já se to nestihl. Ach jo, no a jsem tady vyhozenej. Sice jsem dostal ban, jo, tady máme banos, ale prachy máme. První barák je vykradený, jdem se podívat na další. Zatím tady úspěšně zlobíme. Počkat, když už jsme u toho, měli bychom pozlobit nějakýho hráče solidně, ne?
Co se tady děje, oči? Hele, je tady nějaká burka. Počkej, ona se zrovna protahuje, zkusíme ji ulíst. Čekuj, oni do mě nabaluje. Oni normálně se snaží nabalit. To ani neskoušej, tady je moje, ta už je normálně tady zabraná. Vypadni svalovče, já sice svaly moc nemám, ale jsem takový šlachovitý. Oši, tohle bude únos, kašlu na to. Tak, pať. Dobrý, únos bude úplně úspěšný, jo. Šupne mi semka. Tak a počkej tady, sakra. Ještě tady to malý děcko. Vypál. Tak, dívej se na to, kámo, jedeš. Zahodíš tu borku, ta se úplně vyklopí a portneš si ji zpátky. Ona si nehraje teďka, že jo? Taky tady pěkně zahodíme, jo? Zůstaň si tam klidně, chlouže. Tak, my jdeme prostě nahoru, že jo? Tady na tenhle special kopec. No a uděláme jí skvělou skluzavku. Tak, dobrý. Kámo, mě to borko, to auto, děláš si sadu, viděli jste to? To se mi ještě, kámo, nestalo, je tady ta borka. Já jsem se portl k ní. Ježišmarja, to tě jako to náno mám vytáhnout až nahoru. Ale bože, radši bych udělal tohle. Dobrý, tak pojď. Tak tohle, kámo, styl, já ji mám normálně na nosiči. Zrovna se vymyslel luxusní upgrade motorky. Co to je, kámo? Au, normálně speciální motorečka. Vypadni ráno, tak dobrý. Portne psi, easy. Tak, SCP 096 tě vítá samozřejmě tady na tomhle kopci. A teď se dívej, jo. Hop. No asi jdeš přesně jak ta motorka. Papa. Co je? Dobrý. Už jede. Totální skluzo. Kámo, ta se vysekala, dívej se, až kde spadla, bom. Co to? Je to portlo zadní, děláš si srandu? Ona napsala what? Počkejte, to si děláš srandu, ona se doma nechává tady teleportovat. Projízele, prostě téhle borky se musíme zbavit a to na dobro. Dělej, ona normálně se mnou dojela až semka. Takže, neboj se, prostě to nebude vůbec bolet, jo, nebo minimálně mě to nebude bolet, op. Čau. A je pryč. Kámo, kam odletěla? Tamhle letí. Bum. Letí do nebe. Kámo, tak tohle ne. Kam to až letí? Počkej. Bum. To je kráso. Já jsem ji odpálil úplně do nebes. Ježišmarja. No tak ta se dobře proletěla. Zavolejte záchranku. No nic, hele, já tenhle bo... Sakra, co se to? Já jsem se odkrágloval. Tomuhle se říká uši karma. Tohle je přesně karma. No dobrý, hele, měli bychom tam té burce, co měla jenom ten marshmallow, donést aspoň ty prašule, co jsem ukradl. A snad tý to bude stačit, potřebuje prostě lepší barák, ne? Hej, kotě, sípičko je tady. Kamu, já tady už asi půl hodiny dělám bordel a ona tady pořád opíká marshmallowna. Dívej, mám tady prachy, co ty na to? Neprije. Napsal jsem jí, tak co? A sakra, už zase hořím. Počkej, co udělala? Ona za ty peníze, cože? Upgradeovala. No ale pořád ti to tady nějak chybí, ne? Ty tady nemáš nábytek. Hele, je potřeba hodit nábytek. Hej, Borko, co teďka? Mám ti to vybavit nábytkem, to bychom jako upřímně mohli. Potřebuju víc. A sakra, ani se nebudu ptát, čo? Pozor, tamhle je nějaká borka brýlatá. Já doufám, že nepotřebuje víc peněz. Yes. No tak to jsme mají. Ona prý chce víc prachu. Dobře, kotě, hned to bude. Co tamhle ta dělá? To se tam jako protahuje. Hej, kotě, nechceš? Počkej, se bereme a jdeme po cestě. A jak si tady klidně zůstaň, my jdeme vykrát na další barák. Tamhle jsou nějaký další baráko, se portneme se tam. Jako když chce víc peněz, není problém. SCPčko se o to postará. Tady je, kámo, hrozně moc lidí. A těch aut? No ty krávo. Takže tady to vezmeme hezky slušně. Nejprve je musím zabavit, jo, aby všichni vylezli ven, takže to uděláme tak, že tady také nasolíme světla. Oni si budou říkat, co se děje, jo, takže tady takhle nahodíme světla, to stačí. Dělej, schovej to. Doufám, že vylezou, jak to vypadá. Krávo, dívej, už vylízaj. Oni si tam normálně šli takhle mrknout. Paráda. Teďka dáme probugec, úplně easyčkový. A sakra, hej, Borko, ty mi tam neléz. Nelez mi sem, sakra. Mají dokonce zamčenou, takže pomaličku, jo, jestli dostanu. A sakra, co to je? Ten týpek tam leží, to vypadá, jak kdyby dostal bán, ne? Ona si semka taky probugla. Hej, dávej si bacha, jo. Jsou docela zlí asi oči. Vyjedem nahoru. Oh man, pozor. Sakra, tamhle jsou. Teďka musíme vykrást safe. Kde je? Tedy tady někde, ne? Tamhle. Já to nemůžu otevřít, nebude to? Jo, dobrý. Ono to funguje, to tlačítko. Paráda. A teď si to pěkně vykradu. Bum, odpáleno. Vezmem prachy a teďka už si dívejte.
Au, já jsem dostal ban, kámo. To si dělá srandu. Já jsem se chtěl schovat do sejfu. No Jezuši, to vypadá, že máme druhý ban, ale já to trošku občurnu. Prostě jsem se připojil a odpojil, ne? Wow, zrovna se nám vysouvá party, ok. Partoška tady jede, hoši, party. No ale já se teďka vrátím pěkně na ten barák a ukážu jim. Tak hoši, sice jsem dostal ban, ale jsem tu zpět, jo. Tak, schováme se pěkně. Probugneme se znovu do toho baráku a vykrademe je. Hlavně v klídečku. Teďka tam nejsou, takže tak. V prvé řadě, co uděláme, aby jsme je zabavili. Tak, normálně jim zapálíme barák, jo. Tak, celý jim to podpálíme, uvidíme, co na to řeknou. Týpci jsou tamhle prostě. Tam za tím svalovce mě dokonce ten typek dal ban, takže to tady zapálíme, uvidíme. Tak, dobrý SCPčko tady udělá strašný virál. Doufám, že to tam ještě nehasej, protože já potřebuju odpálit ten sejfos. Tak, bum, dobrý. Máme prachy. Tak, jak to vypadá? Jím je to jako jedno, nebo co vykradl? Oh, oni se kvůli mě odpojili. No tak to je paráda, vykradl jsem je. A ještě toto. Hej, co je, děcko? Teďka jdu vykrást tvoje rodiče, doufám, že se ti to bude líbit. Že to tady píše břemeno, tady nějaký břemeno, břemeno zakryť. Máme nějaký břemínko zakryť, nic tady zakrývat nebudu. Tak, dobře, vykrademe úplně kompletně stejný barák a uděláme to tou taktikou zapalovací. Pozor, pozor, tady někdo je. Tam někdo stojí. Tak, zapálíme mu to tady. Wow, kamaráde. Já za nic nemůžu, pane. Úplně v klidu, jo. Tak, dělej. Klikni tam a schovám se. Oh. Doufám, že si nikamu nevšimne, jo? Já jsem se schoval teď v té skryté místnosti. Já nemám tady lítací kameru, protože to je veřejný server. Ne, kámo, v klidu. Úplně v klídečku do prčic. On ví o téhle skryté místnosti. A tak, dobrý, proběhneme to tady. A sakra. Juhu, dobrý, parádička. Já si tady zjistím totální srandu, musím se zmenšit. Další barák. Kámo, normálně jsem tady. Tak děkuju, dobrý, další zbouranej. No ale máme tady ještě nějaký klidný barákos, ten bychom taky mohli. A tam někdo je. Nebojte, pane, já vůbec nejdu k vám domů. Vlezu tady. Sakrdivej, ten týpek jde k němu. Návštěvník. Zapálit. A uvidíme, jestli někdo přiběhne. Dívej, týpek si toho normálně všiml, ten je úplně vyděšenej. Momentálně jsem se trošku zmenšil a jdeme semka. Tak sem. Tady je ženská chlap. Dívej se, oni jsou úplně vyděšení. Já jsem schovaný tady pod těma schodama, takže by mě jako neměli vidět, jo. Já to teďka uhasím a zapálím to přímo u nich. Tak, zapálil jsem tady toho týpka, snad to nevadí, pane. Hoří vám to tam, hej, lidi, všechno se tady pálí. Tak, já se zatím schovám tady pod kytku. Oni jsou úplně vyděšený, kámo, nevědě. Dívej se, já jsem to tady fakt nové podpálil. Víte co, uděláme to úplně jednoduše, já vám to tady prostě odpálím. Seberu prachy a padám odsud, děkuju. Ještě se schovám tady pod zrcadlem, aby mě neviděli. Dívej, tak. Vykradl jsem je, já jsem schovaný za zrcadlem. Ale oni jsou úplně zmatený, to jsou nějaký amatéři. Ježišmarja, padáme odsud, hoši. Myslím si, že máme dost peněz, dokonce nám otevřeli dveře, děkujeme. Tak, mějte se pěkně. Ty kravo, a tady hnedka Jungle's Mama House. Tak, koťte sem doma s šichty, trvalo to, kde, ona tady už není. Hej, tady, hej, prachy. No, to je úplně z toho vyděšená. Hele, vem si ty prachy a zkus to tady nějak upgradeovat. No teda, kotě. Ona už to tady jej vybavila. Já jsem si tady o všechno asi postaral, koukám. Každopádně jako správný SCPčko, tady musíme něco udělat. Klidně si tady procházej, pohoda, jo. Tenhle barák je krásný, viď? Tak jo. Nejprve, tak, zamčít. Teďka, aby fakt jako nezdrhla, tak tady dáte žebřík. Pořádně to tady zabedníme, tak, dobrý. No a teď už to tady jdu zapálit. Tak, a je to... Jo, no jo, hoří to tady, viď, no jo, měj se pěkně, tak, tudy, probuget, dělej, tak, a je to, tak co teď budeš dělat, Borka se úplně stačí dostaneme, dívejte se na ní, no jo, tohle je tvůj konec, no a každopádně jsem vytrolil asi úplně všechny na serveru, pro další díl 2000 lajků a kupujte si můj merch na Real Geek.